Dobrý den, tady v tom videu si představíme japonský kombajn Kubota VR460. Řekneme si něco, jak to funguje, jak se to dá odkrytovat, co o nákladech, kolik takový kombajn stojí. Rozměry tohoto kombajnu jsou 4,5 metru na délku, 1,90 m na šířku, 2,2 metru na výšku. Poháněný je řadovým čtyřválcem o objemu 2,4 litru, turbo 60 koní. Co se týče ceny, tenhle kombajn stál 200 000, cena je za dovoz až před barák, plus asi za 2000 euro jsem objednával na hraní díly přímo z Japonska, žací lišta, další náklady, výměna olejů, filtrů, plus výměna veškerých ložisek. Tento kombajn je trochu náročnější na údržbu. Tady do hydrostatiky, hydrauliky vleze včetně převodovky nějakých 37 litrů. U menších kombajnů, jako jsou AR43 nebo ARN 445, tam se vlezete na nějakých 17 litrů. Co se týče pásů, tady už jsou trochu větší pásy, ty jsou dražší, ty už vycházely na nějakých 60 000. U těch menších kombajnů, co jsem zmiňoval dřív, vychází na nějakých 40 000. Ceny jsou za pár. Takže si to trošku odkrytujeme, ať se podíváme. Zásobník se dá vyklopit, tady se odjistí, sundá se klínový remen. Tady se ještě odjistí pákou. Takže se to dá krásně takhle vyklopit. Tady se dostaneme už dovnitřku. Zezadu k motoru, pro výměnu filtru třeba. Tady je domlacovací komora, kde se olámané klasy domlátí, jdou zpátky a háží se vlastně zpátky na vytrasecí stůl. Tady je šnek do zásobníku. Zásobník o objemu 11 litrů. Menší kombajny mají 950 litrů. Čtyřrádové ARN 443 nebo R43. Ty nejmenší dvouradové, tam jsou plastové zásobníky asi na 300 litrů. Když se dostaneme lehce k vzduchovému filtru, klopí se sedačka. Dostaneme se k motoru i zepředu. Takže máme to odkrytováno.
Tady je ventilátor, pohon ventilátoru, tady se řídí otáčky nebo síla vzduchu ventilátoru, je tu vlastně variátorová řemenice. U těch menších modelů je zepředu klapka, která se buď otvírá nebo zavírá, takže buď část vzduchu pustíme bokem, anebo tlačí přímo do mlátící komory. Tady to je šnek do zásobníku, tady je šnek do mlátící komory. Takže podle výkonu je i rozměr bubnu, lepší povídané délka, tady je 90 cm, méně výkonné kombajny mají 80-75 cm bubny na délku. Ty nejmenší asi tak 40 cm. Tady u toho kombajnu je si to kolem bubnu tvořeno 3 mm kulatníkama. To se dá jednoduše vybrat. U těch menších kombajnů, co tady zmiňuji, AR43 nebo 445 nebo AR36 jsou kovové síta kolem bubnu se čtvercovými dírama, nebo jsou potom tady tyto plastové ještě. Co říkají, to je vyloženě plast, ten plast by to nevydržel. Takže tady už jsme se dostali k třídící desce nebo stolu, který je tvořen žaluziami. Tady se nastavují mechanicky přes lámko. Tady ta díra vzadu tam vlastně háže zpět do mlacovací komory vymlácené obily a znovu se to přetřídí, vyčistí. Tady je pohon na drtičku, spíš řezačku. Jednoduše se povolí napínání takového řemenu. Bokem. Zalístí se. Klopí se. Takže řezačka je tvořená vlastně keramickými diskama, které se točí proti sobě. Tady u toho kombajnu se dá lehce přehodit, buď drtíme zhruba na 5 cm délky slámu, anebo na 25. Přehodí se to tady jednoduše tady tou pákou. Tady už jsme zezadu u třídící desky nebo stolu, který už mám předpřipravený na vytáhnutí. Pojí se tady lámko, tady se sundají 3 šroubky, tady se pojí ložiska, tady jsou ještě 2 takové krycí plechy, pak je tady guma vlastně, aby byla nádrž zakrytá, zbytečně se
Tady je snímač množství materiálu tady na třídící desce, které se zobrazuje na displeji. Těch víc elektronických kombajnů, pokud to jede v automatickém režimu, dokáže si sám zpomalit. Tady u toho kombajnu jenom omezí výkon a tím je to donutí zpomalit, aby stačilo materiál třídit. Tak při vytahování z toho já si takhle uvážu ten snímač, tu packu. Povolíme klínový remen, sundáme. Tak stůl máme venku, je to nachystané, trvá to pár vteřin. Odšroubování toho, co jsem říkal, je na nějakých 20 minut. Přijdu jsou vodící kolečka, ložiska, těsnění. Tady toto si to je původní, jsou tam oka 16x16. Bohužel někteří lidi si kombajn pletou s čističkou, takže se jim nezdálo čistota obilí, tak jsem to vylepšil takovým svařovaným pletivem, kde jsou oka zhruba 6x12. Důležité, aby tam byly všechny těsnění, protože pak je málo vzduchu a nečistí to dostatečně. Tady ten šnek je do té domlacovací komory. Vidět, jsou tam takové packy, prsty. Co se týče mlácení, spoustu otázek je na to, jestli dokáže zvednout polehlé obilí a vymlátit. Ano, tento kombajn je stavěný, protože ty packy vlastně berou tady od spodu to obilí. Problém tady je, pokud je mokro, že dokážou to obilí vytrhat, vyškupat ze země, nebo žaci lištou to zhrnete a ucpáte to. Jako když je navalené obilí nahled, není problém, ale prostě jak to leží úplně povalcované na zemi, je pod tím vlhko a slama je taky vlhká, to úplně zase tak dobře nefunguje. Samozřejmě důležitá je rychlost pojezdu, standardně mlátím na druhý převodový stupeň, pokud je obilí polehlé, mlátí se na první převodový stupeň, plus se dají tady ještě měnit rychlost těch pacek,
tady ten kombajn má dvě rychlosti, buď rychlejší nebo pomalejší. Tady se dá ještě nastavit posunutím tady toho účka, jak lůžou ty packy. Já to mám na střední hodnotě, kdy ty packy vlastně už se uvolní a padají důle. Takže jednou mlátím pšenicu, po druhé hned ječmeň a furt to přihazovat. Záleží taky, jaký je ječmen vysoký. No. Ještě to jde dát víc důle, aby ta packa už tady ta byla uvolněna. Žací ústroj se dá celé vyklopit z dolové strany. Tady se sundá jeden tento naváděcí držák. Tady tyto. To není nutno sundávat, ale měl jsem to sundané kvůli čištění po sezóně. Tady se odšroubuje ten jeden šroub, odklopí se ta záklopka. Takže mám to předpřipravené, vlastně žací ústroj se zvedne do maximální výšky. Tak tady tímto mechanismem se zajiští, spustí se důle, aby se to uvolnilo. Odjistí se čep z hydraulického válce. Tady se sundá ještě klínový remen. Takhle to jednoduše vyklopíme. Když se dostanete k výměně olejů, v případě řemenů, kladek. Tak oba mají centrální mazání. Vlastně při zařazení neutrálu, zapnutí mlácení, buď se přepne na žací lištu
takže vlastně žaci lištů a řetězí na ní umístěné, anebo zadní část řetězů, tady ten boční velký plus ty dva vzadu. Tady je čerpadelko, mačka se tlačítko. Tady u toho kombajnu se dá dostat i z vrchu k žacím mlátícímu bubnu. Což je výhoda, kdyby se zacpal, tak se to dá lehčíčkama dát, ale pokud jsou ostré tady tyhle nožíky, tady kvůli tomu, když se něco namotá na buben, aby se to tam nenamotalo, aby se to rozřízlo a to vlastně nasyká na kousky a pokračuje se dál dozadu. Vyčistit se to dá snadno, tady se by byla nějaká zrada, že nejde vysypat, buď se to dá pytlovat přímo se starým motorem, nebo se dá odklopit celý spodek zásobníku. Tady jsou všude čistící otvory. Jsou tady taky ve vrchní části. Týče ovládání, je velice jednoduché, zapalování světla. Tohle pákou se přihazuje buď drtit nebo nedrtit, sklopí se vlastně vzadu ten blech. Je vlastně takhle, když to máme sklopený ten blech, byli padá dolů po tom plechu až důle. Plech se zvedne, padá zase do drtiče. Tady máme páku ovládání ventilátoru, tady to je čistě mechanické. Těch víc elektronických verzí nebo menších modelů AR43, ARN445
se vlastně ovládá na ventilátoru, ta klapka vepředu, ta je ovládaná elektricky, stejně tak jako nastavení žaluzí tady pomocí té páky. Ruční plyn, zapínání žacího, které je tady elektronické. Tady mám žací lištu, která se vypíná při zvednutí zhruba na 30 cm nad zem. Možná na automatickém režimu nebo manuálním, a tady je pak ještě zapínání